Kdo se nikdy nestyděl, nikdy se pořádně nebavil. Pojďte se na to podívat. A girl with a wicked mind, but everything looks better when the sun goes down. I had everything, opportunities for eternity, and I could belong to the night. I would steal for you, my love, all the time. Pole dance neboli tanec na tyči je tanečně sportovní disciplína. Spojuje prvky tance, gymnastiky a akrobacie. Jde o extrémně náročné umění, ve kterém se na sportovce kladou vysoké nároky, co se týče fyzičky a flexibility. Výsledkem je ale podívaná, plná síly, energie a krásy. You make me wanna die. Barčo, jaká je historie pole dance? Tak, historie pole dance pochází od mnichů, kteří dělali akrobaci na dřevěné tyči a vlastně to vypadalo, jak kdyby dělali akrobaci ninjové. A to byli azijští mniši, ne ti naši. Azijští mniši. A jaký jsou kategorie v tomhle sportu? Tak kategorie v našem sportu může vlastně dělat úplně každý. To znamená, že máme děti, kterým je většinou 6 let, který začínají. Potom máme juniory, starší, mladší a dospělí 18+. Jseš ty? A seniori taky? Seniori taky. Na mistrovství světa jsme měli muži, ženy 60+. Jo, počkej, to je i mistrovství světa v tomhle. Ano. A ty máš za sebou nějaký ty soutěže? Já jsem minulý rok byla vícemistryně světa v kategorii doubles. Wow, bravo. A jaký jsou disciplíny? Disciplíny v pole dance jsou pole art, pole sport nebo pole battle například. Pole sport to je zaměření především na tu techniku, abyste precizně udělali ty prvky, jak se píše v pravidlech. Pole art má takovou volnější rukou, můžeme to vnímat jako volnou jízdu, ale můžete mít k tomu nějaký téma zpracovaný. Může to být do téma například sněhurka, jo. A hudba, můžou tam být i rekvizity, kostýmy. My si uděláme pole bizard. Hele, a Barčo, co musí člověk všechno vlastně umět, aby se tam dostatečně dobře udržel, uplatnil a aby to bylo opravdu dokonalé? Ty bude sněhulák na tyči. Po tvojí tíhou roztaju. Tak, co musíme umět? Pole dance je komplexní sport a je k němu potřeba síla, flexibilita, koordinace a to všechno se vždycky spojí v jedno, když potřebujete překonávat gravitaci. Tak jo, co musíme na začátek udělat? Asi se rozcvičit, ne? Určitě bych se rozcvičila, než začneme. Půjdeme takzvaný roll down, vyrolujeme se dolů, pokrčíme si klidně kolena a půjdeme rukama dopředu.
Já se nezavážu kaničky, normálně, já to potřebuji zvládnem. stůlek. Přes pokrčený nohy jedem dolů. A kolena, jedem. Mně se to zaseklo. Dopředu. Tak, výborně, to samý. To já umím. Nekoukej a cvič. No, počkej, takhle Do nahoru jsem měl předklonu. dát ruce, jo? Výborně, a tady zůstaň chviličku a pokrč si kolena. Tak, výborně. A protlačuj zadek ke stropu. Výborně, jdeme na 4. A teďko půjdeme do pozice krávy. To znamená, že se prohneme v zádech a vyšpulíme zadek. Ano, To je kráva. a teďko se vyhrbíme a půjdeme do pozice kočky, přesně tak. Mrkneme se na pupík, to by nám mohlo jít. Výborně. Teď půjdeme do žabičky. Do žabičky, to mám rád. No. To znamená, že si kleknete a dáte si kolena od sebe a půjdete do předklonu. Ano, je to tohleto. A držíme, prodejcháváme a ještě víc od sebe, jenom. A nohy Na vzadu loky. mají být spolu. To dělají Můžou ženy být před spolu- porodem, ne? Já už umírám. To je žába, ne pes. Takže pojďme. Raz, 2, 3, 4. Výborně, to už je vysoká chůze, super, no nádhera. Tak brada nahoru, suverénní tanečnice. Paráda. Teď uděláme takzvaný přípravný jeden krok, vnitřní nohou a vnější našvihneme a dáme nohy do pozice, jako bychom seděli na židli. Jo, co, počkej. On vám to tady rozbije. On rozbije zatím všechno. Zvukový efekty rozhodně jsou. Hele, Dopad může já být... to umím. Aj! Jako tady bych za umělecký dojem rozhodně dala tu nejvyšší známku. Že jo, no vidíš. Charisma a stage present rozhodně Jo, tvářit se já největší umím, bodový no. ohodnocení. Další úchop, který se naučíme, je center power grip. A teď se zkusíme přitáhnout. To blbneš. Výborně, super. A teďko ramena dolů, záklon, super. A dejchat. Jsem lepší. Super. Občas chlapi, když tam mají chlupy, tak to trochu Ne, tahá. chlupí kost, tady mám přece. No nekopej do toho. Chlupí, tady mám trošku ještě masíčka, ale tady mám No, kost. tam to trošku Tam to půjde bolí. do té kostičky. Tak Co mám udělat? Výborně, super. Ty jo, hezky, výborně, hezky, super. Yes, dobrý. To já už ne, tohle já neudělám vůbec. Nic. A cítíte teď ten dopamin a ty endorfíny, prostě, když jste to zvládnul. Takhle? Ano, super. Dobrý. Krásně. Šmarja, dobrý. Chytneme si power grip, to znamená, že si dáte tyčku úplně do podpaží, zadek před tyč a druhou rukou se chytnete na ní. Takže se co nejvíc chytneme a přitáhneme si kolena k bradě. Kolena k bradě. Ramena dolů, zatáhnout břicho a kolena k bradě. Super, a teď ty špičky a kolena k sobě. To je blbost. To vůbec nejde, tohle. Ježišmarja. A jedem. Pojď zaber. Krásný, super. Paráda. Můžeš povolit dolů, to stačí. Ale super. Teďkon uděláme takzvanou pozici straddle. Takže přitáhneme kolena k bradě a doplníme. Spojíme na zpátek. Tak to jsem teda. A pojď. No super. Hezky. Ty jo. Krásný, hodně dobrý. Zatáhnu trošku. Jdem zatáhnout, když tam je. Výborně, ano, super, výborně. A i Dobrý. špičky. Hezky. Dobrý. Hej! Dobrý, ne? Bomba. Ježišmarja, já už nevstanu. A teďko zkusíme udělat prvek hlavou dolů. Můžem? Jo. Vnější noha bude za patu. Jo. Tam se jí snažím vyšnout, tam nahoru, ano. Přesně Jo. tam. Aha. Kam se podívat a od téhle se odrážím nahoru. Mám jako do toho jít? Ano, na 100%. Jako. A to je těžké, pozor. Hlavně se nepouštěj, jo? Tak je to super. A klouzej pomalu na záda dolů. Vocať je to krásný. Aby jsme... Dobrý. Dobrý.
Ne, já nejdu. To je nebezpečný, tu máš. Jste to nečekali, co? Ale je to tady. Tak. Budoucí mistr světa v pole dance. Čo, já se dám. No. No a teď Paul Kramár. Já chci krásný invert, takže takto. Můžu? Ty jo, super! Ne, drž. A co mám dělat? Usmívat se. Usmívej se. Hoď do toho, jakože svádíš nějakou ženu. Jakože se mám usmívat jako přirozeně, jo? No my musíme takhle na sebe. Teď kloužu pomalu. Kloužu, ale pomalinku, jo? Ano, pomalinku. Teda kamaráde, ty seš dobrý. Dobrý, ale jedině s Barčou. Já si myslím, že jsi mohl skoro sám. Ty jo, bravo. Ty jsi mě pomohl. Hele, je to mistr, je to mistr. Ostuda, no. Ale milá, no, hezky, vidíte. Zábavný. Zkusili byste si to? No, my jsme s Vladimírem ještě trošku potrénovali a připravili jsme si pro vás takovou malou choreografii. Ale ještě předtím poslední otázka dnešního večera, která zní, jak naše choreografie dopadla. Za A. Maroš předvedl stojku na hlavě. Za B. Vladimír udělal salto. A nebo za C. Vladimír vytrhl tyč ze stropu. Jo. Což jak zdám Vladimíra, jako je to celkem schopnej. Ale co je pravda, to uvidíme za chvíli. Nejdřív se podíváme, co jste volili jako správnou odpověď. No. Láďoval Cčko, Vladimír utrhl tyč ze stropu. To proč? Ty věříš tomu Vladimírovi? Hodně. Celá příprava tomu nasvědčovala. Dobře, a vy jste dali ostatní Ačko. Maroš předvedl stojku na hlavě. No tak to vám děkuji za Věříme. důvěru. Jsem to vydedukoval z té choreografie. Maroš ve stojce je výjimečně dobrý a ta hlava to bude vrchol. Tak... Jo. No, možná jo. Pojďte se na to podívat. Pojď. Jo, ale ty jsi borec, ty. Mistr. No jo, tak. Máš tam těžiště v té hlavě. Jo, ale opravdu je to fakt těžký, no. Vladimír si to koupil domů. Manželku. No, ne. Honzo, ale co bys ty, no ty seš po roce, tak co bys nám dal, jakou známku? Tak z estetického hlediska bych vám dal třeba 8. Po technické stránce bych to hodnotil kolem 6. A kdyby se hodnotila i perspektiva, to znamená vaše perspektiva v tom oboru, tak bych vám dal třeba 3. Ale myslím, že v součtu by to byla slušná 7. Děkujeme. Děkujeme za hodnocení a my se teď podíváme, kdo má